Začíná sportovní magazín Televize Praha. Vítám vás u něj a přeji dobrý den. Atleti v Praze nemají v zimních měsících dostatečné zázemí. Hlavní město a Český atletický svaz se proto rozhodli, že budou spolupracovat při přípravě stavby nové atletické haly. Ta by mohla vyrůst v pražské Krči. Primátorka Adriana Krnáčová a předseda Českého atletického svazu Libor Varhaník podepsali memorandum o spolupráci na přípravě a budování nové atletické haly. Snažíme se do sportu investovat i formou rozvoje infrastruktury, která tady bohužel chybí, zejména proto, protože ten zájem o atletiku v poslední době obrovský. V Praze je 35 atletických oddílů, ve kterých trénují tisíce dětí a zejména přes zimní měsíce mají oddíly problémy s místem pro trénink. Kluby tak musí zájemce o atletiku odmítat. Rodiče velmi často se setkávají s tím, že bohužel atletické oddíly už mají kapacitu naplněnou a nenabírají další děti. A ten důvod je primárně v tom, že od října do dubna v podstatě není kde ten sport provozovat. Věřím pevně tomu, že tento podpis nastartuje teď další procesy, které vyústí v to, aby v Praze takováto atletická hala vznikla. Podle vedení města by měla být hala v Krči, kde bude i ideální dopravní dostupnost díky připravované lince metra D. Je potřebné vytipovat vhodné místo, to se myslím, že už jako děje. Pak je potřebné udělat studii proveditelnosti a projekt a pak tu halu postavit. Takže ono to není až tak těžké a není to tak komplikované, zní to jednoduše, ale vzhledem k tomu, že máme velice komplikovaný povolovací proces na stavbu čehokoliv, tak neumím si představit, že by to bylo pod 8 let. Vedení Metropole ale nezapomíná ani na jiné sporty a rádo by začalo i s přípravou haly pro gymnastické disciplíny. Ta by měla dostat jméno po sedminásobné olympijské vítězce Věře Čáslavské. Lukáš Kubat, Televize Praha. Vedení hlavního města chce podpořit sportovní aktivitu Pražanů. Proto přispělo na vznik desítek sportovišť, a to ve většině městských částí. Do projektu je zapojen také Český olympijský výbor. Praha postupně otevírá nové fitparky v jednotlivých městských částech. Na Velké ohradě v Praze 13 stojí už 48. sportoviště z plánovaných 55. Město společně s Českým olympijským výborem do celkového projektu zainvestovalo 33 milionů korun. Městské části mají řadu parků u škol nebo tady jako zde ve Vintroblocích a říkali jsme si, pojďme vyzvat, ať oni si řeknou, že starostové, kde to chtějí a my jim to zaplatíme. To se povedlo. Peníze jsme dali na více než 50 městských částí a příští rok bychom chtěli uvolnit peníze na to, aby takhle modelové dny, jako je tady, byly na příštím městským částem, aby se vlastně lidé mohli s odbornými trenéry přijít naučit, jak na to posilovat, ale napříč generacemi. Nemá to být pro děti, má to být i pro seniory a pro všechny, kdo zde žijí. Byla tady snaha nějakým způsobem rozpohybovat lidi, přivést je ke sportu a myslím, že vždycky potřeba takový ten poslední impuls, který přesvědčí toho člověka, že veme ty kecky a jde běhat, nebo veme ty kecky a jde se zasvičit. A to si myslím, že tohle by mohlo splnit. Vzniklá sportoviště slouží široké veřejnosti a vydat se sem může každý už od 8 let. Na ploše 200 metrů čtverečních jsou rozmístěna stanoviště s běžeckou dráhou, stanicí na zahřátí těla a stanicí na procvičení nohou, rukou a zad. V rámci spolupráce mezi městem a Českým olympijským výborem jsou jednotlivá sportoviště také uspůsobena pro trénování jednotlivých disciplín na dětský olympijský víceboj. Je to projekt, který je zaměřený pro základní školy a vlastně všechny děti na základních školách. Děti v průběhu školního roku plní jednotlivé disciplíny, olympijský diplom má 8 disciplín, olympijský odznak musí splnit 10 disciplín. Součástí olympijského odznaku je pak soutěžní model, který se skládá z několika okresních a krajských kol. Sportovní akce pak vrcholí vždy v závěru roku republikovým finále. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Jiu-jitsu je základem bojového umění a jedním z principů učení samurajů. Tento sport, jehož podstata tkví v přesném ovládání těla a mysli, vám představíme právě teď. Jiu-jitsu je umění boje užívané při sebeobraně, beze zbraně nebo s malou zbraní. Tento sport se prvně objevuje v Japonsku v období Edo v letech 1603 až 1667. Jeho moderní forma se rozšiřuje po celém světě, tedy i do Evropy po druhé světové válce. Je to z japonské bojové umění, které přišlo od samurajů. Využívali v tom judo, karate, aikido. To karate, to je vlastně tvrdší, že jo, tam se používají údery, kopy.
to jiu-jitsu jemné umění, aikido taky jemné umění, když to vezmu tímto způsobem. Ale ty lidi prostě musí dohlížet na to, když to použijou. Když to použijou v sebeobraně, abych to přesně vyjádřil, tak musí koukat na to, aby nepřekročili ten zákon. Takže v určitých mezích nutné obrany a krajní nouze podle trestního zákona. Opravdoví vyznavači jiu-jitsu se celoživotně učí chvaty, hmaty a kopy, ale současně s tím by měli mít úctu před životem a vážit si ostatních lidí. Měli by totiž do tohoto obraného bojového sportu vstupovat se svou klidnou a vyrovnanou myslí. I o tom jsou tréninky. Na jednu stranu se vlastně člověk učí věci, kterýma může toho druhého těžce poškodit až úplně zničit. Na druhé straně právě proto vlastně tam ještě i takový ten etický kodex, ten protivník v tom jiu-jitsu je vnímaný jako vlastně s úctou. Bere se na něj ohled, protože je jasné, že pokud útočí, tak se nachází v momentálně nevyrovnaném emočním stavu. Když se člověk dostává dál, tak v podstatě ty největší mistři, ty už nemusí ani bojovat, protože prostě ty už jsou tak daleko, že vlastně těm stačí už se jenom podívat. Vždycky musíte toho protivníka na začátku vlastně musíte vyvíjet z rovnováhy. Buď využijete tu sílu, kterou on proti vám jde, uhnete z toho směru a jakoby pokračujete v tom pohybu, který on začal, nebo ho prostě vychýlíte z rovnováhy a dostanete ho tam. To není jenom mlácení, ale je v tom určitý duch a jak říkal můj kolega, že to musí jít od srdce do hlavy, že to musí být spojený. Když to bude jenom srdíčko špatně, když to bude jenom z hlavy, je to taky špatně. U nás je jiu-jitsu zastřešeno a vedeno organizací Jiu-jitsu Česká republika. Oddílů tohoto sportu jsou u nás desítky a vyznavačů stovky. Tomáš Mladějovský, Televize Praha. Spíš než sport je to společenská hra. Její první oficiální pravidla byla vydána v roce 1907. Řeč je o petangu, který zabaví všechny generace. Petang, francouzská společenská hra, při které proti sobě stojí dva týmy o dvou či třech hráčích. Každý z týmů má 6 koulí. Hraje se s malou dřevěnou kuličkou prasátkem. Tým, který vyhraje los, tak hodí prasátko, hodí první kouli, soupeř hodí jednu kouli a pak vždycky hraje ten, kdo je dál od prasátka. Odhodí se všech 12 koulí, ten, kdo je blíž prasátku, boduje a má tolik bodů, kolik má blíž koulí, než je nejlepší soupeřova. V jednom kole tak vítězný tým může získat 1 až 6 bodů. Vele důležitý je pro hráče trénink. Petangový hráč musí mít základní techniku, čili je důležité, jak držíte kouli v ruce, je důležité, jak se postavíte, jaké je přesně gesto při tom hodu. A to je nutné opakovat tak dlouho, dokud ty základní věci nedostanete do sebe. A potom postupně můžete zkoušet další typy hodů, větší výšku, větší vzdálenost. Velkou výhodou petangu je to, že ho můžete hrát prakticky kdekoliv. V Praze je ideální terén v mnoha parcích. Parky jako Letná, na Grébovce se dá hrát, tady na Praze 1, kde jsme akorát dneska v Lanové, se hraje fantasticky petang, na Střeleckém ostrově. Podle trenéra Petra Fuxy se stanete petangovými nadšenci hned potom, co vám někdo vysvětlí správnou techniku vrhu koulí, což potvrzují i námi oslovení seniorští hráči, kteří si petang takřka zamilovali. Petang je super hra, každému to doporučuji, hlavně v tým starším věku. Petang je strašně krásná hra. Musíte u toho trochu myslet a musíte se soustředit. Když se soustředíte, tak se vám to povede. Tam, kam potřebujete hodit, tak tam dohodíte. Je to pohyb, je to všechno. Já mám třeba krokoměr, nachodíme třeba za ten turnaj, tak v průměru 13-14 kilometrů. Jak je vidět, petank je hra pro všechny generace a při trošce štěstí v ní i začátečník může porazit zkušeného borce. Lukáš Kubát, Televize Praha. Pořad Praha v pohybu končí. Těšit se na vás budu opět příště s dalšími novinkami ze světa sportu. Na viděnou.